A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jolana Voldánová. Já tady poprosím o obrazovku, protože než bych tady vedl dlouhý řeči Jolanu Voldánovou, pokud by někdo potřeboval, abych mu vysvětlil, kdo je paní Jolana Voldánová, je to paní, která získala několik cen TT v rámci své práce ve zpravodajství České televize, ale moderování a taky jako redaktorka. Prostě žena spojená dlouhodobě s Českou televizí a s politickým zpravodajstvím, ale i s jinými pořady, Tah dámo a tak dále. Například. A tady pak přišlo takovýhle vystoupení nečekaný. A než ti předám slovo, tak já mám na závěr ještě jednu informaci. Dnešní události byly poslední, kterými jsem vás já provedla. Já jsem ve zpravodajství 20 let, z toho 18 let právě v Událostech, a tak jsem se rozhodla, že je nejvyšší čas udělat změnu a že v nejlepším se má přestat. A přestala. A přestala. A krásně jste přestali. My jsme to teda taky takhle udělali. To jste dobře udělali, protože víc nebylo třeba říkat. Ale já tohle, já s tím mám trošku problém s tím. Proč? V nejlepším přestat. To je takový český pořekadlo. Jinak si to představuju, že běžím závod. Jsem první. Otočím se a říkám si tak teď to. Teď už nemusím. No ne, jsem v nejlepším. Jsem v nejlepším. Vedu. Čili, že bych toho nechal. Druhá věc je, zdůrazňují to často lidi, kteří se do nejlepšího zatím nedostali. Vždycky říkají, hlavně v nejlepším přestat. A teďko, jak zjistí člověk, že to nebude ještě třeba lepší? No a to já právě doufám, že to třeba bude lepší. Takže jo. V nejlepším přestat, možná jsem to neřekla úplně správně, ale měla jsem na mysli v nejlepším ve zprávách přestat. Ve zprávách. Tak. Ale na vás to tak jako přišlo jako nutkání, anebo jste už to dlouhodobě si tak promýšlela, že jste si říkala, už mi to nějak leze na mozek? No, dlouhodobě. Jo. Ano, dlouhodobě. Další dobu, několik let bych řekla a spěla jsem k tomu tak postupně. Bylo to těžké rozhodnutí. A já nejsem zrovna člověk, který by střílel jen tak od boku, tak jsem to asi v sobě nějakým způsobem nechala uzrát. Ale poslední půl roku už jsem věděla, že to udělám. To jen udělá. Jsem si to tak trochu jako naplánovala k tomu létu, aby mi to hezky vyšlo. No ale jako už se vám to zdálo, že to není to naplnění v tom životě, který vám dává nějaký příslib do budoucna, že tak, chcete něco, co vás bude bavit víc? Já jsem najednou měla pocit, že už tomu zpravodajství já neumím nic dát, ono nemůže dát jaksi nic víc mě. A že jestli mám v té druhé půlce života něco ještě udělat jiného, takže to chci udělat mimo zpravodajství. No, ono teda je pravda, že ono to má obzvláště jaksi specifický nápor na mozek zpravodajství jako takový. To rozhodně. Protože ty zprávy jsou dost hnusný. To jsou. A stále hnusnější. No a teďko, jak to člověk furt vlastně nějak interpretuje, prochází to jim, že jo, a takový. Ono se o to dokážete odstřihnout, to asi jo. Musí souviset s nějakou tou duševní očistou, že si to nesmíte moc pouštět k tělu a k duši. To by vás asi zničilo. A znám pár lidí, kteří se tím nechali svým způsobem odrovnat. No ale vy jste se... Pardon. Ne, já jsem jenom chtěla říct, že... Já jsem to udělala, protože jsem měla pocit, že už jenom šlapu vodu. A nebo že jsem blízko pod hladinou, ale už nedokážu nahoru a nedokážu se nadechnout. A možná, že to souvisí s věkem, když jsem si říkala, tak je přede mnou druhá půlka života. A když jsem si měla odpovědět na otázku, jestli dalších 5, 10 let chci ještě dělat zprávy, tak jsem si v duchu říkala, pro boha, jenom to ne. A chvíli, když jsem si tohle řekla nahlas, tak jsem věděla, že je to konečná a že to dřív nebo později z té obrazovky budu muset být vidět. Ale na druhou stranu, vy jste tam ještě byla na tu pěrestrojku, co se odehrála, na tu modernizaci, že jo? Já s tím mám třeba problém, teda s tou modernizací těch zpráv. S čím? S tím, že se chodí? Nebo se s tím, jak se chodí, jak se třeba. Chodí. Aha. To vůbec nechápu. Vždycky mám chuť se zeptat, kdo tam dělá choreografii v těch zprávách. No, to by mě taky zajímalo. Já myslím, že to choreografii si děláme víceméně sami, ale máte pravdu v tom, že já jsem ze začátku trošku špatně snášela to, že tam jsou 4 nebo 5 bodů a vy se vlastně posunujete z bodu no to A já do už bodu dneska B, to znám. Z B na C, z C na D. Já už sleduju jenom pohyby, mě zprávy nezajímají. Třeba, jo, takhle, z D na E nesmíte.
Ne, tam je ještě takhle. Ta kamera by to nechytla. Ještě to takhle, tady stojíte vy. Ano. A mluvíte na kameru. Ano. A tam ta kamera přestřihne a tam najednou stojí druhá kolegyně a stojí tak divně. Ne, ona... A kouká vlastně jako na vás. Ano, ona kouká. A je tak divně připravená. Vypadá to, že jako autobus odjel už. A na to kamera střihne na ní a ona řekne, a večerní zprávy. A já si vždycky říkám... Ale já myslím, že to děláte líp, než jsme to dělali. Ne, ale oni třeba odpoledne nacvičujou ty pohyby. Ne, to, na to není čas nacvičovat to je jedna pohyby. Věc. Pak tam teda, jako nechci si hrát na to, ale mám tam problém trošku s tím designem módním. Já mám pocit, že mi to někdo říkal, já nejsem na sociálních sítích zatím měl... a že mám pocit, že jste to někde trošku jako ne, i mě malinko. Ne, vy jste tam jednou byla a tady vám to dělalo takovej šéf. No já vím. Vypadalo to, že jste si hodila tablet za prsa. Že jsem měla víc... Jako kdybyste tam, ta hrana, kdyby vám tadyhle koukala, jo, tak. Ale pod šatama. Aha, já jsem dokonce zažila splněnou noční můru. Nevím, jaká je vaše noční můra, ale mě, když jsem bývala unavená, anebo jsem měla, věděla jsem, že bude nějaké těžké období třeba kolem voleb, tak se mi zdávalo, že sedím ve studiu, nemám ani papír, ani čtecí a svítí červená a já vůbec nevím, co mám říkat. To je herecký sen. Je to herecký sen, no. Tak i moderátoři ho mají. No. Moderátoři ho mají, že vlastně nevíte, kde jste, proč tam jste a co máte říkat. Je potřeba, abyste začala okamžitě. Ale okamžitě. No a mně se tohle jednou stalo, když tady byl poprvé prezident Obama, tak my jsme to měli krásně postavené na jednotlivých živých vstupech. To znamená přijel, takže z letiště první, pak někde na Evropské druhé, pak někde u Hiltonu, myslím, kde bydlel třetí a takhle prostě jeden vstup za druhým. A já jsem si už tehdy říkala v duchu, to není moc dobrý. Jeden vstup za druhým, co když jeden klekne, ta technika, to se stává. A samozřejmě se to stalo hned u toho druhého vstupu. A teď se to začalo celý hroutit. Prestižní relace, prezident Obama poprvé v České republice. Vlastně byl krátce ve funkci a snad jedna z prvních zemí, on byl v Německu a pak přijel sem. Takže to bylo takový to, jako máme ho tady a nic. Těch událostech prostě nic a najednou nic. No, a co se pak dělá? No a to slyšíte a ten moderátor je ten největší chudák, že sedí v tom studiu, tam jsou ty kamery, za nima němí kameramani, nikdo vám nepomůže a máte v uchu sluchátko a jenom slyšíte, že z režie se ozývá strašlivý ryk, protože tam 16 lidí mluví přes sebe, co se bude dít. A najednou vám režisér říká, za pět a mluv. A já říkám, co? To je jedno, něco. No. A já jsem tohle, takže mi naskočila ta noční můra a já jsem říkala, ale tohle je přímý přenos, to není sen. Jo, tohle je opravdu. To je opravdu. Ale víte, že vám ten mozek prostě začne pracovat na 150%. A já jsem si tak vzala nějaký ten papír, tak jsem se na něj podívala a v duchu jsem říkala, no to už jsme říkali. No ale tak nebude na škodu to zopakovat. To zopakovat, jo. Ale už mi bylo žinantní to číst znova z toho papíru, na čtecím jsem se neměla nic, to celý ujelo takhle někam do hájíčka zeleného. Tak jsem ten papír odložila a sedla jsem a prezident Obama se v tuto chvíli nachází někde mezi Evropskou ulicí a hotelem Hilton. Připomeňme si, že k nám přijel z Německa. Zhruba před 2 hodinami Air Force One dosedl na ruzyňské letiště a zhruba za 2 hodiny bude mít státní večeři s prezidentem Václavem Havlem. A teď jsem, tak mi něco mi naskakovalo. To mohlo mít 20 vteřin, to nebylo zas tak dlouhé. A najednou jsem do ucha dostala, už nemusíš, už máme reportáž. Jo, stačilo. Vy nevěříte, kde všude se byla mokrá. No, to věřím. Tak já jsem holka z menšího města. To bych omlouvám se všem obyvatelům Pardubic. To není takové město. No, ale proti Praze v dobách, kdy já jsem přišla do Prahy před to je jedno. 24 lety. To bylo malé město. Tak moje maminka byla od Pardubic, nebo je teda spíš od Holic, ale Pardubice, jako moc větších měst než Pardubice pak už není tady. Ne. Hradec, no, Brno, to jo, Ostrava, no to, ne, Olomouc. To má, no. Já myslím, že bych jich napočítala minimálně 10. Minimálně? No tak dobře, máte 4. Jsem se rychle nachytat. Ne, já nebudu Budějovice 5 vám píchnu a ty tak dál. Tak dobře. Budějovice 5.
Já neznám úplně přesně ty počty, tak jo. No. No, dobře, tak já máme pět, hele, naši. No, z Budějovice má. No a prosím vás, ještě mi řekněte, tak když jsou volby, to muselo být v tom zpravodajství obzvlášť hustý, ne? Jako každý. To je hustý. Každý volby, ano, že jo? Ano, ano. Nervozita, a vzhledem k tomu, že napětí. V téhle zemi jsou volby prakticky každoročně. My už jsme přešli na každoroční ano, systém. Ano, každoročně. S tím, že tak nikdo k volbám nechodí, ale máme je pořád. Ano, ano, máme je pořád. No. Ne, ale že to, tak to je přirozený nápor na to médium, ale já myslím, že v tom zpravodajství to musí být cítit ještě daleko víc, ne? A každá chyba je katastrofa. Každá chyba je. To oni si stěžují hned ty strany. To oni si stěžují pořád. Pořád. Jo. Já myslím, že ani když se nechy. Ano, ano. Já mám pocit, že dokonce se to v těch sekretariátech snad i stopuje. No oni sedějí u televize pořád. Ano, a dívají se, kdo tam je víc ano, než oni. Ano, ano. Je takové absurdity, už jsem slyšela. No, ale to se vám nestalo nikdy, že jste měla s nima malé. Ne. Mě ne. Protože že by řekli, že jste nevhodnou intonací jim snížila. Volební úspěch? No, s nevhodnou intonací jsem mívala problém. Jo. No, že jsem se občas tak možná i zatvářila, že ta moje mimoverbální komunikace nebyla vždycky vyvážená. Docela pracovala a že nebyla úplně vyvážená. Nebyla vyvážená. Čili vy jste udělala něco jako posměšek trošku, jo? Zvedla jste obočí, což si vyložili? Zvedla jsem obočí. Někdy víc, někdy méně. Někdy pravé, někdy levé. Jo, pozor, pravý, levý. Ne, nedej bože, tak. Pravý, levý, na to pozor. Ano. A když si nedáte pozor, které zrovna zvedáte, když o té straně mluvíte? Musíte obě najednou. Tak musíte obě. Abyste byli vyvážení. Tak. A nesmí vás bolet vpravo ani vlevo, že jo? Když tak tady. Ne, ale tak na jednu stranu člověk to chápe, oni chtějí mít všichni rovný šance, ale na druhou stranu on je to blázinec někdy, ne? Určitě, určitě to je blázinec. A měla jste z toho někdy jako stres přímo jenom třeba z volebního období? Já myslím, že ani ne, jsou stresovější okamžiky. Já myslím, že se to člověk pak už ani nepřipouští. Jasně, té práce je víc, jste víc v tom studiu. Ale a zase je to adrenalin, že se teda aspoň něco děje. To je adrenalin. No. A na druhou stranu, co si myslíte o tom, že v Česku se o politice baví v televizích jenom politici? To máte pravdu a myslím, že to je chyba. No a to je úplně unikátní jev. Mm. Jako v civilizované Evropě. Na Ukrajině to bude asi stejný. Ale no. V Česku se o politice baví jenom politici a všichni se pak rozčilují, co si to tam zase všichni povídali, ale tady není jiná forma, než že si politici povídají o politice. Nevím. Že byste to mohla dělat vy třeba? Já nechci. Nepozvat si ještě další lidi a že by se o politice bavili taky jiní lidi než politici. Jo, takhle to myslíte, jako že aby byste to mohla řídit. Úplně jiní lidi. No bez politiků. Jo, to by se mi líbilo. No tak vidíte. Famózní. No vidíte, možná mám ten klíč, který mohla byste každý týden pozvat 4-5 komentátorů, teda na ty pozor. Na ty pozor, protože oni se nám mění dost, ano. Oni se vám mění? No ne, mění se nám, jakože někteří právě odcházejí do té politiky. To jo takhle, to jo, to pozor. Jo, ale jinak já v televizi, když je nějaký problém, teda v český, tak už vím, koho na to zavolají. Jo takhle. Tam je vždycky asi 4 odborníci na tohle a komentátoři se střídají tak 2 na jeden problém. A takže už vím, který ozvali, ale to bych chtělo brát ty lidi, jak si nejenom komentátory, ale třeba taky studenty a tak dále, ať se baví o politice, že to, a vy byste to mohla řídit. Přišla bych vám jako ideální tip? No, myslím si, že byste mohla na to být docela dobrá. Fakt. Teď mě mrzí, že vám to říkám všechno zadarmo. A všechno veřejně. Jolana Voldánová.